Takže čau lidi, já jsem Planet a vítám vás u dalšího videa ze hry Minecraft. Dneska hrajeme mapu, která se jmenuje Bottle Skyblock, myslím, že. A vlastně je to na stylu toho, že to je normální skyblock, akorát, že vlastně jsou to jakoby místo ostrovů, tu jsou takovýhle flašky, jako kdybyste měli potion. Jsou tu různý biomy v těch flaškách a začínáme tady, tak si to rovnou vemu. Nějaká pickaxe, meč a krumpáč, cobweby, hodně chlebů a nějaký základní nějaký prostě, já nevím, jak se řekne leather v češtině. Já neumím mluvit česky. No a vlastně takhle prostě tady máte ty biomy a musíte se dostat do nedru a vlastně tím to vyhrajete. Ale můžete samozřejmě pokračovat dál a já doufám, že z toho bych mohl udělat nějakou větší sérii, dejme tomu, ze které bych mohl vydávat videa třeba jednou týdně. Byl bych rád za jednou týdně. A my se asi můžeme už rovnou vrhnout do nějakého většího hraní. Já jsem si tady to už pročítal, to není vůbec důležitý. Jsem vám to tak nějak vysvětlil celý. Takže to si tu můžeme dát do čestky. Ty cobweby dáme do jednoho. A vytěžíme si tu strom, který tu máme. A počkáme, až nám z něj spadají nějaký saplingy. Máme tu teda nějaký sugarcane, nějakou malou farmičku a to bych chtěl nějak časem expandovat. Takže si tu sklidíme tu sugarcane, když už ji máme takhle vyrostlou a zasadíme ji tu víc. Takže to bych nesměl být totální, nemůžu říkat na YouTube, co? Tak. Dobrý, jde to i takhle. Takže, to by bylo. Tu farmu tu necháme farmou. Už máme sapling další. Ho zasadíme a co uděláme teď? No, já bych asi šel těžit. Když jsem se na to koukal, tak vlastně prostě tady ten je největší. Pomoc! Dobrý. Jsme v chillu. Jsem v chillu. A je tu hodně toho železa. To je dobrý. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ne, jednou uhořelo. A diamanty. Wow. Tak to je hodně dobrý. A pomoc. Jo, už dobrý. Počkat, já bych se vlastně měl to tady možná trošku osvětlit. By nebylo úplně od věci. Tak si jdeme natěžit nějaký... Ne. Ne. Dobře. Dobře. Sice mi uhořela asi tak 3/4 reálně věcí. A většina byly ty dobrý. Kámo, já jsem přišel o 8 železa. Blbá láva. No. To nevadí, hele, to nevadí. Aspoň dřevo to máme. Aspoň máme to dřevo, jakoby to je takový, podle mě docela hlavní. No tak. Já se dostanu zase aspoň zpátky na ty věci a pak prostě se vám ozvu znova. Dobrý, tak už jsem tu zase zpátky, mám ty věci, které jsem měl předtím. Je škoda teda toho ironu, nevím, jestli nějaký znova takhle rychle najdu, ale
To je jedno. OK. Dobře. Proč jsem to dával 2? Zbytečně plejtvám. Tak. Dobrý, tady už není. Je to v pohodě. Tak já jdu chvíli kopat dál. A dávám tu asi nějaký timelapse. No, takže po takové chvíli kopání jsem našel spawner na skeletony, což se dá hodně využít příště jako XP farma. Našel jsem další asi 3, myslím, zdroje diamantů, nebo 2. Nějaký goldy a hodně lávy. Takže já se jdu podívat do toho barelu, co je tady. Co v něm je. Zlatý jabko, dobře. Stringy, z toho si budeme moct udělat postel, to není špatný. Hodně papíru, hodně kostí, nějaká sugarcane, kalhoty a nějaký věci na koně. No tak, já si to takhle vezmu. Tohle to se na sebe hodím. A já si myslím, že tady ještě můžu vykopat. Teď mám víc těch stringů. Protože postel by se mi celkem hodila. A já se jdu podívat teda, kolik jich ještě bylo tady v té čestce, že bych si to rozkraftil, jestli to jde. Jsem jistý. No, musím to vykopat, dobře. Tak to jdeme vykopat a já nevím, jestli mi to na tu postel vystačí, asi ne. Ale na takový 2 vlny by mi to aspoň vystačit mohlo, teda, doufám. No, jdeme to zkusit. Čekat. Kde se kraftí vlna? Já nevím teď. Jo, tady. Ne, tak mi to vystačí na 5, dobře. Takže máme postel. UPA. To je dobrý. A já bych chtěl najít ještě nějaký to železo. Takže si zkusím zakopat ještě na nějakém jiném místě, jestli tam někde nebude. A možná, jak z mýho hlasu dokážete poznat, tak jsem nemocnej. Omlouvám se za to, ale momentálně chvíli s tím nic neudělám, bohužel. A doufám, že tohle nebylo jediný železo, který tady na tom ostrově je, protože jestli jo, tak je to hodně zlý. No, tak pojďte se mnou. Jdu se podívat, jestli to někde nejsou nějaký další železo. Protože by se mi celkem hodila. Protože bez něj se vlastně nikam neposunu, že jo? Protože nevykopu ty diamanty. No. Kámo. Já tu lávu nedávám. Já jsem zase přišel úplně o všechno. Ne. Kámo, co to je? Já bych toho autora z tohle nejradši... Kámo, proč? Proč doslova? Já přišel o stack cobblestone. Proč? Já už to nedávám. Já se asi půjdu podívat do nějaký tý další lahve. Ta nedrovská je úplně nejblíž, takže tam bych se zkusil jít podívat. Ale doslova stack. Já nechápu.
Prostě to je hrozný. A já se z té lávy ani nedokážu dostat, prostě nejde jako vylízt. Já se jdu podívat na ten další ostrov, jestli tam nebude něco užitečného. A možná jich prohledám víc. No. Je tady. Tak. Tak. A ne, nic užitečného tu není. Je tu jenom další láva. Přemýšlím, kam by se nám hodilo jít. Ale počkat, já si takhle můžu podívat, jestli někde neuvidím náhodou nějaký iron. Ale asi ne. No tak já si jdu natěžit znova nějaký kámen a tak. Ach jo. Proč tady je ty lávy tolik? Reálně já nechápu, k čemu ji využiju všechno. Já ji podle mě stejně nevyužiju na nic, jakoby. Protože já tu lávu vlastně ani nic jako nepotřebuji. Ale chtěl bych zkusit, jak je to hluboký ten ostrov, takže možná ještě zkusím se tady jako zakopat trošku. A zjistit, jak je to hluboký. A jsem dole. Tak to moc hluboký není. Jsem myslel, že to bude trošku víc. Ty fado, jestli tu bude nějaká díra v tom skle, kterou propadnu, to bych nezvládl. No, ale naštěstí není, takže si jdu vykraftit věci. Ach jo. Mě to prostě strašně vadí tohle, protože to je úplně zbytečná práce. Tolik. Já to nechápu. Máma přišla. No... Takže tak, máme věci zpátky a já přemýšlím, co budu teď dělat, protože jestli je tohle byl jediný zdroj ironu na celém tomhle ostrově, tam, tak to není příjemný. Dobrý. Uf. Dobrý. Já tu lávu prostě... Já jí fakt nechci jako... Takhle do ní někde jen tak jako skočit z nose. Já fakt bych to asi úplně nezvládl potom. No jasně, další diamanty, že jo? Další diamanty. Další diamanty, aby mě naštvaly. No. Já už to nedávám. Pomoc. Já chci najít další iron a jestli tohle těch 8, co tam bylo, byl fakt úplně jediný zdroj ironu na celý téhle mapě. No, na celém tomhle prostě skyblocku, kámo. To asi nedám. Protože
To vypadá, že to byl jediný zdroj. Je tu sice diamantů hodně, jo, ale jsou tak nějak k ničemu, když nemám čím je vykopat. Ale podvádět nechci. Ne, kámo. Co to je? Počkej, co to je tady? Jo, počkej, to jsem tam dal já. A jo. Jako já to nechci znova, jako ten celý svět dělat znova, protože jakoby už toho tu mám celkem dost vykopanýho. Celý znova se mi ten svět dělat nechce. Ale asi možná budu muset, jestli to nenajdu žádný další iron. No, počkej, co jsem to chtěl dělat? Jo, jít se natěžit to uhlí, abych si mohl udělat torčky. Znovu. Teď, kdyby aspoň jakoby mi ty věci vždycky tu lávu přežily, ale prostě, no, nějak to nevychází. A v těch pravidlech, co jsem tam četl, bylo, ať nepoužívám netherite, takže nevím, jakoby úplně, jestli vůbec dokážu nějak jakože z toho nedru něco využít kromě blaze rodu, protože co já vím, tak v nedru úplně moc jakoby využitelných věcí kromě blaze rodu a netheriteu a ještě kvarcu moc není. No. Každopádně se dostat nahoru. A zkusím se zakopat ještě na jiném místě. Protože já nevěřím, že ten autor, když sem dává tolik lávy, by sem nedal i víc z těch ironů. Já tomu nevěřím. Jo. Ale počkat. Já si musím... Ne, já nemám ty kosti. Nebo, že bych je tam nechal? Že bych třeba zrovna ty kosti jako tam nechal? Ne. Takže taky schořely ty kosti. A já nemám dřevo. Ale pár styků mám. Takže pár torček jako dělat můžu, no. Ale podle mě... No. Hej, já už to fakt nedávám. Co to je? Hej, já se vám omlouvám, ale já ten svět budu muset udělat znova. Já bych tady tuhle epizodu ukončil, protože díl se tady trápit fakt nechci a to by teda bylo jako pro tuhle epizodu všechno. Ten svět potom udělám znova a já se s váma loučím pro tuhle epizodu a zatím čau.